Zdravím všechny Pokémonové šelce, mé houbička a já vítejte do dalšího videa, tentokrát z Pixelmonů. Vítejte po nějaké době u dalších Pixelmonů, trošku mi to trvá, než něco vždycky natočím a vydám, protože mám toho teďka strašně moc, ale doufám, že se tak nějak k tomu nějak už teďka budeme postupně dostávat. Každopádně vás vítám na savaně, jsem právě na savaně z toho důvodu, že tady hledám různý Pokémony, že by jsem si možná začal trošku expit Pokémony, protože už by to celkem chtělo. Hlavní, co potřebuju, tak jsou tady ty buď masa, nebo kůže, nebo spoustu dalších věcí. A možná bych mohl zabít tohodle, jestli vůbec, no tak toho neporazím, tak nic. To byl špatný nápad, ok, teleport, bude fungovat. Ok. Jo. Já chci runnout, on to nejde. Au. On mě prostě nenechá runnout. Hej, run. Už dobrý. Tak. Já tady právě, že hledám různý Pokémony, které bych mohl porazit. Nejlépe asi tady ty Nidoreny a podobně. Co se teďka hodně spavnujou. Z těch mi právě, že padá to maso a podobně, protože je to maso potom, když vlastně nám na drying rack, tak se mi vlastně z toho masa udělá kůže. A já právě, že potřebuji teďka hrozně moc kůže. Z toho důvodu, abych si udělal vlastně tenhle sen. Chtěl jsem si udělat, počkejte, jestli 15. level, to nedám ještě. Chtěl jsem si totiž udělat baťůžek, protože mám hrozně málo místa na hrozně moc věcí. A baťůžek by mi v tomhle tom hrozně moc pomohl. A prostě teďka se mi tady spavňují samý ekencové, potratové a nevím co ještě dalšího. Ekanco, no, Shekan, Starly. Já chci normálně, hele, Nidorany, ale tady už žádný nejsou. Celkem jakože smutnej. Ale dokonce Skarmory, což je hezký, ale jako reálně s tady těma levelama, co mám, tak to moc neporazím. Takže já přemýšlím, že bych možná šel na spawn. Wild Necrozma has spawned in Roofed Forest. Já ze mě srandu, ne? Ježišmarja, oni se jim tady spavnujou samý legendy a mě prdlajs. Mně se teda ještě nespavla žádná, jakože legenda. Já se jdu kouknout, co tady máme teda. Nidoran 1, ale ten má ten 15 level, ne? Tady ten. Tady to vidím na mapě, moment, já se trošku přiblížím tu mapu. Jo, to je on, ten 15 level. Zkusíme to, můžeme to zkusit, že jo? Za zkoušku nic sedám, no má hroznou sílu, sakra. No tak to ne, escape. Dám escape, tohle nebudu zkoušet ani náhodou. Tam najít nějakýho jinýho. Jinak barák je teda hotovej. Barák je konečně už hotovej. Jestli chcete, tak se tam vlastně můžeme podívat. Proč by to se, že jo, ne? Tady máme Komolu, to bychom možná mohli ne, to je taky 15 level. Hej, proč jsou tady tak obrovský levely? Turtwig! Tepik. Tepik. O můj bože, starter, it's coming. Ok, let's go, quickball. A pojď mi další ohnivej typ, ty kokos. Další starter. A ono se mu nějak moc nechce, zkusíme trochu ubrat. Ok, scratch. Ohnivý útoky na ohnivý přece potalik nefungují, takže musíme toho tady ho poškrábat trošku. To prdel, já ho zabil. Jsem idiot. Jsem to ale idiot. OK. Tady je vlez do ultrasvěta. To teďka nechci, actually, já tam nechci. Nechci do ultrasvěta, nepotřebuji ultrasvěta. Tam reálně není jakoby to, co potřebujeme. My potřebujeme tady to maso, nebo kůži, nebo cokoliv jiného, ale levely na to nejsou, takže jdeme se podívat na baráček. Jdeme se podívat na baráček, si můžete všimnout, už jsem si to tady trošku zařídil. Každopádně baráček vypadá, boss, ok, baráček vypadá takto. Nezvědavý, co na to řeknete v komentářích, reálně jsem ho tady stavěl hodně dlouho a tohleto je finish, jakože.
Podle toho samého tvůrce vlastně tady toho baráku, když tak zase, jestli chcete, tak barák máte v popisku videa, samozřejmě odkaz na tutoriál, jak postavit tady ten barák, přes který jsem stavil samozřejmě. Tak od tady toho týpka, který vlastně tady ten barák vlastně tutoriálový je takovej, tak od toho samého týpka jsem si dělal i barák na Twitch účtu. Nevím, který je lepší. Možná ten na Twitchi. To je jedno. Každopádně... Takhle vypadá, za mě teda úplná topka. Už jsem začal dělat výzvák, actually. Vlastně tady máme spodní patro, že jo, tak tady jsem si dal nějaký věci, že jo, na začátek. Tady budu mít asi nějaký ten skladík menší. A potom vlastně máme horní patro, tady ještě nevím, actually, co dám. Ještě jsem se tak nějak nerozhodl, možná si tady taky udělám nějaký sklad nebo něco, ještě uvidím, na co všechno tady jakoby, co všechno tady všude dám, že jo, tady máme takový výstup, ok. A když se půjdeme podívat na půdu, tak já jsem tady udělal ještě jedno patro, jinak by to bylo jakoby obrovská střecha a podobně, to by bylo hrozně nevyužitý. Takže jsem si udělal nový patro a tady máme výzvák, nepřipravený ještě. A tady bude pokračovat výzvák, jo, takže já jsem si udělal takhle dvě patra nahoru vlastně, dvě půdy. Jinak to nebylo jakoby daný v tom tutoriálu vlastně klasickým, takže tak. Takže, tak jo, to bychom měli tady to. Barák si myslím, že se mi povedl, je nádherný, já jsem na něj hrozně spokojený, hrozně se mi líbí a... Vše už je tak nějak jakoby připraveno. Tady už jsem se začal dělat teda jeskyni dolů. Nějakou prostě díru, že jo, kde budu mít nějaký doly a podobně, kde budu dělat nějak těžit, že jo, podobně. Už tady toho mám celkem dost, actually už mám i hodně železa. Teďka, jo, 31 bloků a zlata taky samozřejmě. Takže pecka. Tím, co jsem si tak nějak stihl teďka za tu chviličku udělat, než jsem začal natáčet, což je asi tak cca, já nevím, hodinka, ani ne, to určitě ne. Tak půl hodinky, za půl hodinky 31 gold bloků je celkem masakr. Každopádně já jdu na lomeno spawn, jo. Já jdu na spawn, protože z toho důvodu, že já jsem se chtěl podívat... Já jsem se chtěl podívat do IVS farmy, do EVS farmy, tak. Protože mi napadlo, jak máme ty malý levely, že by to chtělo dost možná jakoby i... Jakoby poexpit, že jo. Co je tohleto? Defense? Počkej, odkdy je metapod na defense, ale okej, dobrá. Ale to je dobrý vlastně, že tady je metapod, protože tím pádem se hrozně jednoduše získávají tyhle ty stringy, no tak to je pecka. Jako, takže pokud si chcete jako dělat tyjo... baťušky, tak je to hrozně jednoduchý. A tady na etek zpátky nidoking, no tak to je ještě větší pecka. Okej, jdeme zabít nidokingy, nice. A sakra toxic. Tak tenhle ten nidoking je nějaký toxický, to se mi moc nelíbí. Proč jsi toxický nidokingu? Tak, máme hodně masa, jej! Tak jo, moment, já se jdu a pokyhil rychle, než mi zase ten Charmander skape. No a takhle můžeme expit hodně rychle, jakoby na začátek, proč ne, že jo, to je pecka. No a máme další level, nice! A je to vlastně dobrý, že já mám tady ten Lucky Egg, protože díky tomu vlastně získávám, díky Lucky Eggu získávám vlastně dvakrát tolik expů, co normálně, což je pecka. Tak, další level, nice, Dragon Breath, ok, dejme tomu, tak si tam dáme. Další Nidoking. Šup. Kolik dostaneme expů, no ty kokos, málem další level. Ok, já si počkám, až se tady normálně asi spavne další Nidoking. Nebo se tady nespavnou nidokingové a já jsem si to spletl možná. Už tady jakoby nejsou, nevím. Na toho zle se nemůžu podívat, což je škoda. Takže já bych rád, aby se tady spavnul nidoking, ale spavnou se mi tady mačokové a to já nechci, actually. Takže moment, co bysme mohli... Mohli bysme zkusit skolipídy. Ty porazím jako nic, že jo? A krásně se nejich neexpím, taky mi z toho padej koukem stringy, takže pecka. Stringy jdou hodně rychle sehnat, což je pecka, takže já blbec, že jsem prostě chodil do dolů a
kam jsem získával stringy, on to nevadí, ale i tak je to jakoby rychlý, že jo, taky jako tak, takže pohoda, pecka, já jsem teda získával stringy z těch teda, z, a Charmer se nám vyvíjí, z dolů, z opuštěných dolů, kde jsem vlastně jakoby kopal ty stringy mečem, ale to nevadí. Charmander se nám krásně vyvíjí konečně, finally, a máme Charmeleona, už začínáme hrávat normálně pixelmony, konečně jakože normální pixelmony, protože doteď vlastně toho bylo tak nějak jakože, doteď to bylo spíš jakoby Minecraft než jakoby pixelmon samotný, a konečně už se do toho tak nějak dostáváme, co tu máme? Tady máme nějaké ty challengery, že můžeme se na nich na expit pokémony, což je pecka taky. To určitě možná i využijeme, až se dostaneme na nějaký ten 25. level, což je tady ten týpek, že jo? Ukáž? Jo, 25. level. Tak až budu 25. level, tak si k tomu přiďukám, ale dřív asi ne. Můžeme se ještě tady podívat. Hej, měli by prostě tady místo těch mačoků dát zpátky ty Nidoking. Asi jo. Měli by je tam dát zpátky, protože ten mačok se mi prostě nelíbí a já ho nemám actually ani moc rád toho mačoka. Takže tak. Navíc z mačoka nepadají právě ty masa a podobně, které já právě potřebuju. A to mě právě štve, že tam prostě nepadají, že nemáme maso prostě. Já potřebuji hrozně teď maso, aby jsem si to právě z toho udělal tu kůži, že jo, která se dělá na teda Drying Ray Rugu, takže tak. A ještě tady porazím pár tady těch skolipídů, ať máme aspoň 20. level. Než půjdeme kamkoliv jinam vlastně, než půjdeme třeba na tu savanu. Zabíjet ty Nidorany. Tak. A Fire Fang, let's go, to jsem potřeboval. Tak, výborně. Ještě kousek. A OK, dá protect, výborně, ještě jednoho. Tak, výborně, máme 20. level, což nám stačí, škoda, že tady není ještě nějaký, jakože, nějak na odpadky, jakože, já nevím, jak to mám říct, nějaký koš, řekněme, že by tady třeba byla láva, třeba tady místo toho bloku by byla láva, takhle krásně by tady byl tenhle ten fence, a já to jen takhle vemu, a tady ty zbytečnosti, které nechci, tak bych hodil do té lávy, hej, to, škoda, že to tady není prostě, že jo, když tady zabíjí lidi pokémony, tak tady furt nechávají různé věci, a takhle by tady prostě nemuseli jakože bejt, no. Protože... jako ruku na srdce, ne každej stíhá, ne vždycky se stihne všechno vymazat, vždy jakoby na ten výmaz, jo. Hele, já takhle tohle to tady dám a třeba odletím, nikdo tady nebude, jo, teďka tady někdo je, že jo, ale když tady nikdo nebude, tak se to, je šance, že se to nevymaže. A zbytečně, že to bude prostě logovat server, jo. Každopádně já jsem nevěděl, že tady vůbec máme, že tady vůbec je tohle, že tady je vůbec nějaký. Vypadá pěkně. To je pěkný. A celkem pěkný. To je nový, ne? To jsem tady předtím jakože neviděl. No nic, nevadí. Jdeme zpátky. Lomeno. Back. Tak. A já poletím na savanu zpátky, což je tady, já jsem si odstranil se ten waypoint, já ho se budu potřebovat. Tak, kde máme waypoint? Tamhle. OK, takže já letím se zpátky na savanu a jdeme grindit ještě tady ty masa. Jinak samozřejmě tady ty masa bych si už mohl dát rovno ten drying crack, taky pravda. Drying crack je hrozně jednoduchý udělat, že jo, vlastně je to... je to věc ze dřeva přece jenom, tady máme i ten rek, ten nechci, já chci drying rek, takže moment. Půl bloky, raz, dva, půl blok, máme i ten rek, raz, dva, tři, půl blok a máme drying rek, výborně, tak drying rek si uděláme. A dáme si ho třeba sem zatím, raz, dva, tři, čtyři.
A na to pověsíme takhle krásně masa za celé CA, já nevím, 5 minut z toho máme kůže. Což je celkem pecka, počkej, moment. Ne, my to musíme prvně vlastně vypéct, my to musíme vypéct, no jasně, už si vzpomínám, už si normálně vzpomínám, už mi to šrotuje v té hlavě, ok, tak to jdeme vypéct. Jdem to tady vypíct. Teď já tím dám kouli. Tak. Musíme prvně vypéct a potom to dát na ten drying crack. Yes. Ono se nám z toho nic moc potom neudělalo. Dobrýho. Tak, já si udělám ještě nějaký další. Ty drying cracky. Tak. Co to je? Proč bys to dělal wooden flooring? OK, očividně to nemůže být z oak woodu, protože z toho se dělá něco jiného, co nechci, takže já se budu natěžit ještě nějaký tenhle ten, nějaký tady ten spurs, to bude asi nejlepší, vezmu nějaký rovnou velký strom. Tak. Teď toho máme co nejvíc, jo? Samozřejmě, tak, výborně. Tak, a nedělejte teda očividně z Oakwoodu, protože z Oakwoodu to trochu nějak blbne, očividně. Tak, uděláme si teda znova sleby a drying crack. Výborně, tak. To tady nandám. Výborně, už se nám udělali, ale už se nám nějaký udělali. Takže já tady rovnou nandám ty vypálený masa. No a z těch vlastně, když chvilku počkáme, tak se z nich za chvilku udělá vlastně kůže, kterou právě potřebujeme na ty backpacky, na ty baťušky, že jo. Tak já se tady vlastně můžu zatím vrátit ty věci, které nevyužiju už teďka. Tak, mám tady i přichystaný teda stringy na to, což je taky další pecka, že jich mám hodně. A můžeme vyrazit vlastně asi na tu savanu, aby jsme tam našli nějaký ty nidorany a další masa, že jo. Takže, tak, vyrážíme tady. Tak, už jsme konečně na savaně a vlastně, když jsme už tady, tak vlastně tady můžeme vlastně získávat kůži ze spoustu Pokémonů. Mám pocit, že i z tady toho kufanta bychom měli taky získat něco. Jo, máme maso a železo dokonce ještě k tomu. Takže taky pecka, takže můžeme vlastně porážit i tady toho. Samozřejmě bychom mohli porážit i tady ty nidoriny. Z těch vlastně nidorin, nidokingů a podobně, tak mám pocit, že padá masa úplně nejvíc. Tak, dělej, už to dobojoval výborně. Tak, z těch mám pocit, že padá úplně nejvíc masa právě. Pak bychom mohli ještě porážet tady ty blicle. Tady tu blicli. Ježišmarja, ale ona mi zdrhá hrozně. Mrcha jedna. Tak, z té dokonce tak padá právě i tenhle sen, glowstone dust. Což je taky dobrý. Šup, tak, výborně. Padlo nám leather. Předtím mi z toho padl i ten glowstone dust, což je taky dobrý. Tak. Tady z toho padají rovnou ledry, takže to je vlastně úplně jedno. Tak, tady mám další. No. Nidorana, pohoda. Potřebujeme, mám pocit, 28? Jo, 28. 28 masa, nebo ledru, nebo čokoliv jinýho. Vlastně. A protože i z Little, ne, z Little určitě nepadá, z Little určitě ne. 28 masa nebo kůže potřebujeme celkově, podle mě. Protože pak to budeme rozdělovat na dva, aby jsme měli vůbec na jeden ten batoh, tak toho potřebujeme fakt hodně, no. 28 přesně. Tak, já budu asi hledat další tady ty nidorany. Říkám, z těch padá asi nejvíc masa. Potom právě z těch nidokingů, nebo nidokvín právě, podle ledoví, že jo, samozřejmě. Tak, další maso, výborně, doma jich máme 12, takže teď už jich máme 12 a 3 je 15 a 6 je 21, 22.
22 z 28, což je celkem dobrý, to už nám celkem jde. Girafarik, aby jsme taky mohli zabít, to je pravda, aby jsme taky mohli porazit. Firefang, aha, tak ne, tak Girafarika neporazíme. Dobrá, na nějaký trošku větší tryharder. OK, takže 22 a šup. Ty budeš kolik, za kolik to bude? Pojď, dělej, tref se, netrefí se. Tref se, už se trefil. Ne, ale málo se trefil. Tak, dělej, má burn, tak pojď. Tak, mám další 24. Výborně. A co pak se nám to tady spavlo? Něco, co bychom velice rádi získali. Drýpy je tady. Yes. OK, Fire Fang. Jdeme získat Drýpyho. Drýpyho bych velice rád. OK. Já už bych možná použil Pokéball. Ultra Ball. Můžeme Ultra Ball, zkusíme ho chytit na Ultra Ball, Drýpyho. Drýpy je jeden z Pokémonů, který by byl určitě 100% třeba v mém týmu, jakože dračích typů, protože samozřejmě já úplně miluju dračí typy, jak víte, tak jakoby Drýpy by tam mělo hodně velkou, jakože, aha. Určitě by se mi tam hodil, tak jsem chtěl říct. Dobrá, trošku se mu moc nechce Drýpymu, očividně, což je celkem škoda. A! Je tam! Hezky, tak pecka. Tak jsme ho chytili sice Squirtlem, ale to nevadí. To nevadí, máme Drýpyho, což je celkem pro mě hrozně obrovská pecka. Jsem to hrozně moc rád. Jak říkám, Drýpy určitě zabere místo v mém týmu, bohužel, ale tenhle ten se zdá, že má hrozně blbou nátoru. No to nevadí, třeba bude na special tak dobrý. Každopádně je to Ghost a Dragon, což krom Drýpyho není vlastně žádný Pokémon Ghost a Dragon. Jediný vlastně, kdo je Ghost a Dragon krom Drýpyho, tak je Giratina. A spavnou se nám tady další Drýpy, koukám tady tyjo, teďka se mi tady taky další zase spavnul, další 25, jdeme ho chytit znova, jdeme ho chytit dalšího prostě, dokud nebudeme mít nějakou třeba dobrou nátoru, třeba tenhle ten bude mít dobrou nátoru, uvidíme. Tak, doufám, že ho nezabiju, dobrý, má červenou, tak a pojď Ultra Ball, let's go. Schválně, jednou, po druhý. A nic, OK. A budeme se snažit dál, že jo, samozřejmě. Dvě HPčka, no doufám, že to porazíme. Teda porazíme, chytíme, samozřejmě, že chytíme. Nechytíme, OK, tak Charmeleon prostě nemá ty ambice chytit nějakého Pokémona, očividně. Prostě se Squirtlem to snad třeba bude i líp nějak, hele. Jak je tohle možný? Jak je tohle možný, že se Squirtlem se chytí, ale s Charmeleonem ne? No to je divný. OK, co má tohle? Sassy, tak to je taky úplně na prd pecka. Proč já musím mít tak hroznou smůlu na ty nátury? No nevadí. Každopádně budeme asi hledat dál. Můžeme zkusit porazit Komalu. Nevím teďka úplně, jak bude silná. Rollout. Ale ubrali jsme ji celkem dost, takže dobrý. Ale Charmeleon to nedá. OK, zkusíme Drýpyho. Drýpy, já nevím, co tady mám použít, no, tak to jsme dohráli. Zkusíme druhýho Drýpyho, no a dohráli jsme znova. Takže ne, tohle to nedáme, Komalu prostě nedáme. Dobrá, můžeme zkusit možná jinou Komalu. Co má tohle za level? 15, to už jsme mohli porazit a zkusit se podívat, co z ní padá. Za itemy, mě by to ještě zajímalo, ale může se přestat kutále ta mrcha. Tak, pojď. Nic. A, už. Dobrý, ještě jeden. Jaun, aha, tak to ne. Jo, takže oni z ní padají sugarcany. OK, sugarcany se nám jakž takž taky k něčemu možná i hodí. Takže pohoda, to si vemu, ale není to prostě to, co potřebujeme úplně nejvíc ze všeho. Teďka je noc, takže se nám moc nebudou spavnovat ty Pokémoni, který hledáme, jako je Nidoran a podobně. Ty se jako spavnou jenom ve dne, nebo hlavně ve dne. V noci skoro vůbec, což je celkem škoda. Takže já půjdu asi domů a půjdu si zatím si tady půjdu hele udělat ty masa a podobně. Tady to prostě počkáme, až se to tady ty masa udělají do té
Kůže, já za chvilku se ozvu, jakmile to bude. Let's go. Tak, jsem zpátky. Já zapomněl jsem vlastně říct, že vlastně je jedno, jaký to je maso. Jenom taková vlastně další věc, tak může to být klidně i upečená ryba reálně, jo? Takže já jsem teda hlavně teďka chytal nějaký ryby. Mám tady nějaký ryby a už se nám krásně udělali teda takhle krásně ty kůže, který vlastně právě potřebujeme na ten baťůžek, že jo? Takže pecka. Máme krásně 20, máme více jak 28, ale koukejte na to. Krásně se nám to předělává právě do té kůže. Tohle je úplná pecka, právě ty drying regy. Bacha, nesplet si item rack a drying rack, jo. Bacha na to. To jsem si hodněkrát sám spletl. A pak si říkám, sakra, proč se to nemění? No, ono je to právě tím, že mám, že jsem měl item rack a ne drying rack. Takže bacha na to, je rozdíl mezi item regem, který vlastně jenom drží tu věc, a drying regem, který vlastně přeměňuje tu věc, ok? Jinak tady jsem začal trošku sbírat i voteky, takže se máte na to těšit, určitě bude nějaká ta otvíračka zase těch votek klíčů. Doufám, že napadne něco skvělého. Každopádně my se jdeme vrhnout teda na ten backpack, s tím, že budeme potřebovat určitě nějaký železo. A jelikož já mám všechno železo tady, tak to bude trošku potíž. Takže moment, tak kolik já tady mám 6 bloků a 4 ingoty, tak já si půjdu tady udělat prvně to zlato. 6 bloků a 4 ingoty. Tak. No, to bude ještě chvilku trvat, tak já se zatím... Já vlastně nepotřebuju tolik toho železa, takže já vlastně... To můžu nechat bejt. My potřebujeme totiž železný sticky, tady ty iron sticky. Takže já si udělám... Takhle máme na jeden, na druhý, na třetí, výborně, takže mi to akorát vyšlo. Tak, uděláme si takhle vlastně ze stringů a železných tyček krásný tady ty iron framey, tier 3 největší, že jo, nejvíc prostě je tier 3. Tak, pak si máme ten ledr a uděláme takhle z toho ten bounded ledr vlastně, no. Budeme potřebovat vlastně jenom 14 těch bounded ledrů, takže já si udělám 1, 2, 3, 4, 14, krásně si ještě vypečeme znova tady ty bounded ledry právě z toho stringu. Právě proto na to potřebujeme hrozně moc toho stringu, takže než se mi to vypeče, tak já si skočím ještě tady pro ty... Pro ten gold. Tak. Udělat ten gold tady pryč. Ať to máme a můžeme ještě ten iron vzít rovnou teda. Tak. Jeden ingot, jeden blok. Uděláme takhle. Takhle. A pak budeme dělat po těch zbylých 30. Ať se nám to dobře počítá, ať to nemusíme řešit tady to. Tak. Jdeme se podívat, jak se nám to vypíká. Jenom ještě jedna věc, když už budete čekat na tady to maso, tak u toho reálně čekejte. Reálně u toho čekejte, protože když odsaď odejdete, necháte ten drying rack jet až a budete čekat prostě na ty kůže, že jo? A odejdete, tak se vám to neudělá. Vy reálně u toho masa vypečeného na tom drying racku musíte čekat, protože jinak se vám to neudělá a prostě budete, i když třeba budete, já nevím, 2 hodiny třeba na spavnu nebo tamhle chytat nějakýho Pokémona, tak se vám to stejně neudělá. A když u toho zůstanete, tak reálně do 5 minut to máte hotový. Takže jen takhle ještě řeknu další jakoby důležitou věc. Reálně u toho zůstávejte u těch drying racků, pokud chcete, aby se vám to jakoby... aby se vám to z toho udělalo to ta kůže. Tak, já můžu tady zase začít dělat to železo. Reálně jsem hrozně rád, že jsem našel toho železa tolik, protože aspoň si potom třeba budu udělat další tady ty bedny, že jo. A zlata taky vlastně. Zlato taky. Zlato to samý, to je úplně to samý, takže tak. Jak se nám to zatím dělá? Ještě 4, no tak to bude chvilička, že jo, samozřejmě. Se jdu zatím se ještě podívat tady. Už to bude. Každou chvíli hotový tady ty železa, můžu to dělat další. Tak. 1, 2, 3, 4, 5. Jdeme se podívat zase znova na to, jak se nám to tady dělá. Výborně. 12, ještě 2. Výbordelně, tak. Já se tady udělám ještě železa, dám si semka, pohodička, pohoda.
Vlastně stringy už potřebovat nebudeme, ani tohle, tak a vlastně už tady máme iron framey tier 3 a ten dead leather tier 3. A máme přesně 14, který právě potřebujeme na ten baťůžek, takže reálně si uděláme už jenom takhle hlavičku, pak prostředek. Výborně. A spodek samozřejmě ještě. A vyšlo nám to akorát. Dáme tak. Hořejšek, prostředek, spodek. A máme největší batoh, který lze udělat právě z tady toho modu backpacks. Jo, je to fakt obrovský místo. Obrovský místo teďka máme. Máme jako... To je, já nevím, dvakrát tolik, co normální inventář. Reálně, jo? Takže máme vlastně třikrát inventář, dá se říct. Což je úplná pecka. A právě proto si dělám tady ty backpacky, protože do nich vlastně můžeme dát úplně cokoliv na přemístování, nebo když jdeme třeba těžit, nebo cokoliv, tak je to úplně úžasný, že si tam prostě můžeme uložit další věci. Bacha, když si tam dáte pokebaly do toho backpacku a budete s někým fightit, tak se vám to tam neukáže. Na to dá se bacha. Na to bacha prostě se vám to neukáže. Ty pokebaly si reálně noste v inventáři a dávajte tam ten zbytek, který nepotřebujete prostě mít v inventáři, že jo? Takže tak. Co s tím dripem? Co s tím dripem? Dripy ho nevím, jak budu používat zatím asi vůbec, dá se říct, jakoby, protože tady ten dripy je celkem špatný a tenhle ten celkem taky dost špatný, actually. Takže nevím, jak to ještě uděláme. Co je, co teďka nevím, jestli tohle je dobrý nebo špatný, já teďka nevím. Já se musím podívat na internet, moment. Ono teďka, já nevím, co to ukazuje, takže... Pokémon Natures. Tak, a kde máme Bolt? Bolt, a tak dolů, jo, takže červená je dolů, zelená je nahoru, výborně. Výborně, to jsme se tak teďka teda dozvěděli, takže je to správně ukázaný, ne jako v jiných Pokémonech, kde se to ukazuje naopak. Takže vlastně oba dva jsou takový, jakože nic moc. Actually nevím, jak se Dripy hraje, nebo největší vlastně stádium Dragapult, tak každý to actually hraje jakoby podle sebe. Někdo to hraje na attack, někdo na special attack. Takže pokud víte, jak hrát vlastně nejlépe toho Dragapulta, byl bych velice rád, kdybyste mi napsali do komentářů, jak bych ho měl hrát, protože actually jakoby sám nevím, jak ho zatím tak nějak budu hrát. Ještě mě to nějak jakoby netrklo. Tak. Výborně. Máme jinak spoustu úkolů, které bychom taky měli začít dělat, což bude taky obtížné. Co pak se nám to tady spavlo? Spavla se nám tady Mega evoluce na Herakrose, Ultimated, tak to asi neporazím. To asi těžko porazím, actually. Můžeme se podívat, jo, je to 75, mám to prostě o 50 levelů víc, no tak to určitě neporazím. No. Můžete všimnout. OK, no nic. Herakrose se 100% ještě neporazím, což je blbý, ale bohužel nemám ještě vyexpano tolik, abych jej mohl porazit. Takže já si prosím někoho na serveru. Pokud chcete Mega Herakrose Ultimate Boss, tak je u mě. Můžete se portnout. Tak, ono tady je celkem dost lidí, takže... Třeba se někdo portne, že jo? No. Každopádně, dneska asi teda dělat jakoby ty klíče nebudu, to je udělám někdy jindy, někdy příště, asi příště, nebo přes příště, ještě uvidíme, tady jsem to ještě furt nezrovnal, jo, jsem hrozně líná veš a... Tady ten kopec taky furt tady pořád je, bohužel, takže tak. Vítej, tamhle ho máš. Jak si to uží. No a já se s vámi pro dnešek rozloučím, proč mám zakrát na sobě ty brýle? Já se pro dnešek s vámi rozloučím, pokud se video líbilo, budu rád, když hodíte like a nejspíš se tady uvidíme zase příště. Příště u dalšího videa či streamu, či kdofině. Mějte se krásně, houbičky s vámi a zatím, čus.